Proč si polil svatební šaty vínem? Jak si mohla takhle zničit velký den své sestry? Jsi vůbec skutečná sestra? V den sestřiny svatby mě máma poplácala po tváři, když na mě tohle křičela. Au. Cože? Proč najednou? Byla jsem šokovaná máminým náhlým jednáním a ztratila jsem řeč. Nikdy bych něco takového neudělala svatebním šatům své drahé sestry. Zoufale jsem se snažila zapírat, ale máma mi nevěřila. A dokonce i ženich mě začal obviňovat, brzy však měla vyjít najevo šokující pravda a spiknutí. Jmenuji se Kim. Je mi 26 let. Mám o 3 roky mladší sestru. Jmenuje se Amber a od dětství jsme si velmi blízké. Amber vždycky chtěla být zdravotní sestrou a teď si svůj sen plní, pracuje jako zdravotní sestra ve všeobecné nemocnici. Ošetřovatelství je velmi náročné a často tvrdé. Ale pro ní je to uspokojující a chce v této profesi pokračovat. Já zatím pracuji jako daňová účetní, od ukončení studia pracuji ve stejné účetní firmě. Oba jsme svobodní a bydlíme v domě našich rodičů, který je v dojezdové vzdálenosti od našich pracovišť. Náš otec před několika lety zemřel v důsledku nemoci. Od té doby žijeme všichni 3 pohromadě, i když se s mámou nevždycky shodneme kvůli jejím výdajovým zvyklostem, které se jí přes má opakovaná upozornění nedaří napravit. Jednoho dne se rozhodlo, že se Amber vdá, a přivedla si domů svého snoubence. Těší mě. Jsem John Simpson a chodím s Amber. Johnovi je 28 let a pracuje v bance. Působil velmi osvěžujícím dojmem a já cítil, že Amber mu může být bezpečně svěřena, takže jsem jejich svazek srdečně oslavil. Amber, blahopřeji ti. Jsem moc rád, že jsi našla tak úžasného člověka. Děkuji ti, Kim. Amber se zářivě usmívala, což mě těšilo, jako by to bylo moje vlastní štěstí. I máma vypadala, že má ze svého sňatku radost. Se svatbou se Amber hodlala odstěhovat a začít nový život v novém domově s Johnem, brzy na to jsme dostali svatební oznámení. Amber se podařilo zamluvit místo svatby, o kterém vždycky snila, byla jsem také požádána, abych pronesla řeč. A když jsem si ji připravovala, netrpělivě jsem se těšila na svatební den, říkat, že není smutné vidět Amber vdanou, by byla lež. Ale víc než to jsem si přál, aby byla šťastná, vsadím se, že Amber bude ve svatebních šatech vypadat nádherně. Možná se dokonce rozpláču. S těmito myšlenkami jsem se na svatební den opravdu těšila. Přišel den svatby, byl jasný slunečný den. Jakoby Amber a Johnovi žehnalo samo počasí. Měla jsem v plánu přinést svatební tabuli, ale kvůli práci jsem se opozdila a přinesla ji na místo konání dříve. Pak jsem plánovala, že ji předám novomanželům. Amber, omlouvám se za pozdní svatební tabuli. A opravdu, gratuluji. Jsem ráda, že jsme tento den mohli oslavit. Páni, to je nádherná svatební tabule. Moc ti děkuji, Kim. Amber mi poděkovala s jiskřivým úsměvem, také jsem Johnovi poblahopřála, gratuluji, Johne. Prosím, dobře se o Amber postarej. John se však z nějakého důvodu mírně zachmuřil. Ano, děkuji. Na okamžik jsem si všiml Johnova podivného výrazu, ale byl přece svatební den, a já si říkala, že je možná jen nervózní, takže jsem se tím příliš nezabývala. Brzy nastal čas, aby se Amber a John připravili, a tak jsem čekala v rodinné čekárně. Jak se blížil čas obřadu, personál mě nevyzýval k pohybu. Čas obřadu se chystal začít, možná mají problémy s přípravami. Jak jsem tak přemýšlel, ozvala se hlasitá rána. A dveře se hrubě otevřely. Překvapeně jsem se otočila ke dveřím a uviděla tam stát mámu, bledou a udýchanou. Mami, co se děje? Když jsem se zmateně zeptala, máma ke mně vtrhla. Kim,
proč si Amber polila svatební šaty vínem? To je hrozné. Sotva to vykřikla, dala mi pořádnou facku na tvář. Au. Cože, proč najednou? Překvapen tím náhlým incidentem jsem nedokázal pochopit, co se děje. Levá tvář mě bolestivě píchala v místě, kde mě máma plácla. Bylo to poprvé, co jsem od někoho dostala facku, to ty si Amber polila svatební šaty vínem, že? Proč si to udělala? Máma se na mě vztekle podívala. Cože? O čem to mluvíš? Nikdy bych nic takového neudělal, nikdy bych nevylila víno na svatební šaty své drahé sestry. Zoufale jsem zapírala, ale vypadalo to, že máma opravdu věří, že jsem viníkem já, ve skutečnosti jsou Ambeřiny svatební šaty opravdu v tak hrozném stavu. Cítila jsem, jak mi z tváře stéká krev, a rychle jsem následovala mámu do maskérny, kde byla Amber. Skutečně, přesně jak máma říkala, Ambeřiny svatební šaty byly potřísněné jasně červenou barvou a vůně vína byla nezaměnitelná. Bylo jasné, že jí někdo polil svatební šaty vínem, co je to? To je strašné. Zatímco jsem si pro sebe mumlala, otočila jsem se k Amber, která tam nechápavě stála před svými svatebními šaty. Amber, víš, kdy bylo to víno vylito, když jsem se jí zeptala, pomalu otevřela ústa. Jo, šla jsem na toaletu, než jsem se převlékla do šatů. Ale když jsem se vrátila, bylo to takhle. Zdá se, že někdo udělal tu hroznou věc, když byla Amber na záchodě, kdo mohl něco takového udělat. Začala jsem, ale máma mě okřikla, přestaň dělat hloupého. Viníkem je Kim, mami. Říkám ti, že jsem to neudělala. Nikdy bych nepošpinila Amberiny šaty. Proč si myslíš, že jsem to byla já? Zeptala jsem se mámy unaveně a pak se pustila do nehorázného tvrzení. Viděla jsem tě, jak se plížíš do maskérny s lahví vína, zajímalo mě, co má za lubem, protože se chovala tak podezřele, ne, je to falešné obvinění. Neudělala jsem to. Když jsem to rázně popřela, John se na mě podíval přísným pohledem. Kim? Nikdy jsem si nepředstavoval, že bys něco takového udělala. Bylo tvoje požehnání pro nás jenom lež. Johne, ty taky, kolikrát ti mám říkat, že jsem to neudělala. V těchhle šatech nemůžeme mít svatbu. Budeme ji muset zrušit. Kim, vezmeš na sebe zodpovědnost za to, že jsi zničila naši svatbu? Ne, to není možné. Ale já to opravdu neudělala. I když mě John tvrdě obvinil, pořád jsem se hájila, že jsem to neudělala. Přestaň být tak tvrdohlavý. Kim, prostě to už přiznej. A převezmi plnou zodpovědnost za zmaření svatby, proč trváš na tom, že jsem viníkem já. Říkám ti, že jsem tě viděla vcházet do maskérny s vínem. Musí to být Kim, kdo to udělal, když mě John s mámou dál obviňovali, Amber, která do té doby mlčela, jako by si něco uvědomila a vykřikla, Kim, utíkej. Na její slova jsem přikývla a okamžitě se rozběhla pryč. Počkej, cítila jsem, jak mě máma s Johnem zezadu pronásledují. Kdyby mě chytili na opuštěném místě, mohli by se uchýlit i k násilí. Máma už mi dala facku, utekla jsem do kontrolní místnosti plné personálu, který čekal na mámu a Johna. Konečně jsem je dostihla. Kim, útěk je zbytečný. Máma s Johnem mě dohonili, těžce dýchali a upřeně se na mě dívali. Za tuhle tragédii můžeš ty, Kim, prostě se tiše vzdej a převezmi odpovědnost. Taky zaplatíš všechny náklady na svatbu, a až zaplatíš, John se také rozkřičel a tvář se mu skřivila do úšklepku. Tohle ještě pořád říkáš. Ať si říkáš, co chceš, já to neudělal. Rozhodně jsem obvinění odmítla, ale John s frustrovaným výrazem prohlásil, že svatba se ruší.
Je to všechno tvoje vina, Kim. Zaměstnanci svatebního místa se zoufale snažili Johna a mámu uklidnit. Ti je však neposlouchali, v tu chvíli dorazila Amber s dalším zaměstnancem. Zaměstnanec řekl, slyšeli jsme o celé situaci. V maskérně jsou bezpečnostní kamery, tak se společně podíváme na záznam. Když to John s mámou uslyšeli, začali panikařit. Cože? Jsou tam bezpečnostní kamery? Ne, no, opravdu není potřeba je kontrolovat, ne. Že jo, mami? Ano, to je pravda, Johne. Nepotřebujeme vidět záznam z bezpečnostních kamer, když jsem na vlastní oči viděla, jak Kim vchází a odchází s vínem. John a máma neobratně trvali na tom, že nepotřebují vidět záznamy z kamer. Amber jim klidně řekla, Johne, mami, podíváme se na bezpečnostní kamery. Nemůžu uvěřit, že by Kim něco takového udělala, a jsem si jistá, že to neudělala. Amber, uklidňovalo mě. Že mi Amber věří. Pojďme všichni společně zkontrolovat záznamy. Můžete se na ně podívat támhle v té místnosti. Řídil to personál místa konání. Máma začala hlasitě protestovat. Počkejte. Přece se na to nebudeme dívat. Na všechno až dosud zapomeň. Možná jsem si špatně vzpomněl, když jsem říkal, že jsem to viděl. Ano, taky jsem tak trochu panikařila. Omlouvám se za to. Pro dnešek svatbu zrušíme a necháme to být. Když ti dva mluvili nesmysly, dosáhl jsem bodu zlomu. Nedělej si legraci. Obvinili mě, že jsem zničila svatební šaty své drahé sestry. Není možné, abych to takhle nechala. Určitě se podívám na záznamy z bezpečnostních kamer. Při mém výkřiku se John s mámou zarazili. Amber a já jsme se spolu s personálem místa konání svatby vydali zkontrolovat záznamy z bezpečnostních kamer. Máma a John nás zpovzdálí pozorovali a tvářili se nepříjemně. Na záznamu bylo jasně vidět, jak John nalévá víno na svatební šaty. Takže to byl celou dobu John, věděla jsem to. Nedávalo smysl, aby Kim něco takového udělala. A v místě konání svatby je to z bezpečnostního hlediska nemožné. A přesto John a máma Kim dál tvrdošíjně obviňovali, to je. John se snažil vymluvit, ale neměl slov. A John stále požadoval, aby Kim převzala odpovědnost za zrušení svatby. Nejen zaplatit za šaty, uvědomila jsem si, že se John s mámou možná spikli, aby Kim připravili o peníze. Amber, tak proto si mi řekla, abych utekla. Amber na mou otázku přikývla, rozuřená jsem se postavila Jonovi a mámě. Proč jste to udělali? Přesně jak řekla Amber, chtěli jste ze mě dostat peníze. Ne, důležitější je, jak jste to mohli udělat v den, který měl být nejzářivějším dnem Amberina života. John se pak vyzývavě zasmál a tvář se mu nepříjemně skřivila. Sklapni. Nežvaňte o tom, vy sestry. Prostě sklapni, vždycky jsem byl nespokojený s tím, že Amber je jenom sestra, cože? Amber byla jeho slovy šokována. Být zdravotní sestrou znamená pracovat v noci a to je neuvěřitelně náročné. A plat taky není nic moc, tak jsem si myslel, že bude výhodnější vzít si Kim, která je daňová účetní a vydělává dobré peníze, cože? Ohromen jeho absurdním uvažováním se ukázalo, že John se o přechodu od Amber ke mně bavil s mámou, která souhlasila, protože Jonovi dlužila peníze. Naplánovali celý ten plán, kdy John zničí Amberiny svatební šaty vínem, zruší svatbu, svalí vinu na mě a donutí mě převzít odpovědnost. Je nemožné, aby takový plán uspěl. Je to příliš podlé. Oba jste se zbláznili, pokud jste byli nespokojení s Amberinou profesí, proč jste to neprobrali před svatbou, místo abyste vymýšleli takový plán. Abyste svatbu prosadili násilím.
Znechuceně jsem si těžce povzdechl. Amber, rudá vzteky, křičela na Johna a mámu. Johne, nikdy by mě nenapadlo, že budeš takový hajzl. A ty taky, mami. Jak ses mohla podílet na takovém plánu a ještě si říkat matka? John v zápětí vyštěkl, drž hubu. Jen mě poslouchej. Když začal být John agresivní, jeho vlastní rodiče a další příbuzní ho rychle skrotili a byla přivolána policie. Jsi otravná, Amber. Měla bys mi dát peníze a postarat se o mé rodiče. Neodporuj mi, i když si žena, během řečnění Johna odvedla policie. Svatba byla samozřejmě zrušena. Poté, co byl John grilován policií, musel zaplatit značnou částku za stornopoplatek. Kvůli tomu mu nestačily úspory, což ho donutilo zadlužit se. Poučován příbuznými a známý na pracovišti kvůli tomuto incidentu žil John omezeným životem. I když chtěl dát v práci výpověď, obrovské dluhy mu to znemožňovaly. Mezitím jsme s Amber prohlásili, že se zříkáme mámy. Amber, Kim. Je mi to líto. Měla jsem finanční potíže a hodně jsem si od Johna půjčila. Takže jsem neměla jinou možnost než spolupracovat. Mami, já i Amber jsme ti posílali peníze. Ale samozřejmě to přerušíme. Když jsem mluvila chladně, mámin obličej klesl zoufalstvím, přitiskla se k nám a rozplakala se. Nezastavuj převody peněz. Prosím. Jsme pokrevně spřízněná rodina. Proč se ke mně chováš tak krutě? Ten, kdo se k pokrevně spřízněné rodině choval krutě, jsi byla ty. Mami, nikdy ti to neodpustím. Už nikdy nechci vidět tvou tvář. Amber křičela, ale máma ji stále prosila, prosím, nezastavuj převody. Pohrdavě jsme na ní zírali, Amber a já jsme se připravili k odchodu a opustili dům. Pronajali jsme si byty, blízko sebe, a začali jsme nový život. Po nějaké době začala Amber chodit s upřímným mužem ze svého pracoviště. A já jsem začal chodit na jídlo s kolegou daňovým účetním z mé kohorty a doufal jsem, že to dobře dopadne. O mámině současné situaci jsme neměli tušení. A nemáme v úmyslu se s ní znovu zaplést. Doufáme, že se zamyslí nad tím, co udělala. S Amber jsme často v kontaktu a užíváme si spolu klidné a šťastné dny.